S novou vizuální identitou města Cheb už jste se mohli seznámit. Jaká byla ale samotná geneze? Mohlo by se zdát, že vizuální identita je něco nadbytečného, ale přiznejme si, že dneska značka prodává, ať už jde o komerční produkty, město, region nebo třeba i stát. My jsme se rozhodli pro Cheb, který takovou věc vlastně postrádal dlouhodobě a postrádal ji velmi akutně, novou i vizuální identitu pořídit za pomoci renomované organizace Czech Design, která pro nás zorganizovala soutěž grafických studií, kde se přihlásilo kolem 30 grafických studií, z nichž byly vybráni zpracovatelé návrhu a odborná komise i se zástupci města, ale především tedy odborník grafiků, postupně z těch návrhů vybírala ty, které se dále dopracovávaly, a výsledkem je finální návrh, který obsahuje vlastně jakousi bříšku nebo překřížení a k tomu vlastně název Cheb s identickým písmenem H. Pojďme si vizuální identitu rozebrat trošku podrobněji. Například, co znamená překřížení? Samotní tvůrci našli x příkladů v Chebu právě takového identického křížení, ať už je to dlažba na náměstí, ať to jsou třeba slavné chebské krovy, ať je to hrázdění třeba na chebských domech, ale zároveň to určitě vystihuje i to, že Cheb je křižovatkou dějin, kříží se tady dopravní spojení, křížily se tady různé kultury, národy, dějinné události, takže i v tom je ta identita vystižena. Vysvětlení by se mělo dostat také písmenu H. To má svou specifickou podobu. Je pravdou, že zaznělo, že vlastně psát velké H v písmeně H je svým způsobem nesprávné, což je pravda, ale jako součást loga to, myslím, funguje. Vzpomínáme si i na to ikonické písmenko H, které obsahovaly staré SPZky na autech. A písmenko H je jak v češtině, tak vlastně vůbec i z hlediska hláskového poměrně originální a jedinečné. A proč se jim nepochlubit i jako celé město. Kde všude se budeme potkávat a kde se můžeme těšit na novou vizuální podobu města Cheb? Tak ono právě se nejedná, ale zkomu by se mohlo zdát, že jde jenom o nějaké logo. Jde o vlastně rozsáhlý manuál, který zahrnuje jak vlastně merchandising, což znamená vlastně upomínkové předměty, zahrnuje hlavičkové papíry, vizitky, zahrnuje loga jednotlivých institucí a tak dále, takže jde o velmi rozsáhlý materiál, který má svoje přesná pravidla. My jsme se vlastně rozhodli, že první fází, kterou musíme implementovat, je samotný městský úřad, takže vlastně už dneska, jak třeba na sociálních sítích, se prezentujeme tímto logem, ale budeme ho velmi rychle implementovat i do oficiálních dokumentů města, což znamená hlavičkové papíry, vizitky a další vlastně komunikační prostředky. A časem bychom byli rádi, kdyby se rozšířil i třeba do ulic v podobě orientačního systému a kdyby ho převzali jak naše příspěvkové organizace, tak ho ale nabízíme i třeba komerčním firmám k tomu, aby využili na své produkty. S jakými názory se vedení města potkalo po uvedení nové vizuální podoby? Myslím si, že pozitivní ohlasy výrazně převažovaly, což jsem byl až mile překvapen, protože opravdu lidé oceňovali, že to logo je poměrně čisté, srozumitelné. Mě samotného překvapilo, že třeba v žádném z těch návrhů se neobjevá nějaká vazba na špalíček, černou věž nebo nějaký vizuální symbol nebo památku města, že to opravdu logo moderní, neotřelé, progresivní, které ale zároveň i tu historii v sobě má, protože má v sobě třeba barvu konických střech, má v sobě i to písmeno H, které vlastně celou moderní historii provází. Takže ta kritika určitě má své opodstatnění, byly i hlasy, které říkají, že prostě mělo to být právě třeba něco zhmotněného ve stylu právě třeba špalíčku a podobně, ale myslím si, že doba směřuje k tomu, aby to bylo vlastně modernější a trošku odlehčenější. Nová vizuální identita města Cheb je tedy jasná a nakonec možná třeba i vysvětlení pomůže tomu, že bude přijata veskrze pozitivně. Pro MVTV David Petřík.